Nacházíme se v městském společenském domě v Kolíně, kde je umístěna bysta Jeana Gaspara de Biro, našeho rodáka, který se proslavil jako herec a mim v Paříži v 19. století. My jsme tu dnes ale z jiného důvodu. Odhalení této sochy v roce 1967 se účastnil také jeden Francouz, který se jmenoval Marcel Marceau. Letos uběhlo přesně 100 let od jeho narození. A kdo to vlastně byl ten Marcel Marceau? Pojďte teď s námi cestovat časem nejprve do období druhé světové války. Podívat se do doby, kdy Marcel se ještě jmenoval Mangel. Marcel se narodil do spořádané židovské rodiny. Když mu bylo 5 let, jeho maminka ho vzala do kina na film Charlieho Chaplina a on se do krále černobílé grotesky natolik zamiloval, že ho od té doby velice rád a často napodoboval. Ale tatínek, povoláním řezník, by byl radši, kdyby šel v jeho šlépějích. Vše se zkomplikovalo s nástupem fašismu. I když maminka holokaust a druhou světovou válku přežila, tatínek byl v roce 1944 deportován do vyhlazovacího tábora, kde bohužel zahynul. Marcel, původně Mangel, si během německé okupace Francie změnil příjmení na Marceau. Podle generála francouzské revoluce a začal se zapojovat do odboje. Zjistil, že může pomáhat dětem, kterým na cestě zavraždili rodiče. Staral se o ně, učil je přežít v přírodě a schovat se v případě nebezpečí. Pantomimu začal využívat k jejich utišení a zabavení. Ale vůbec to nebylo lehké. Každý den lidé, kteří byli v odboji, riskovali život svůj a vlastně zároveň i životy svých přátel a příbuzných. Marcel Marceau spolu s ostatními v odboji pomáhal převádět židovské sirotky z Francie do Švýcarska. A to v převlečení za skauty, aby byli nenápadní. Za války pomohl 70 židovským dětem dostat se do bezpečí, do Švýcarska, kde mohli žít v poklidu a vyčkat do konce války. Protože Švýcarsko bylo neutrální stát, který se do války nezapojil. Po válce se proslavil jako mim a znal celá Francie. Vycházel i z našeho kolínského Jeana Gaspara de Biro. Inspiroval mnohé další. Třeba i zpěváka Michaela Jacksona, který prý od něho odkoukal slavný moonwalk. Pohyb, při němž jde tanečník dozadu, ačkoliv jeho tělo vypadá, jako by šlo dopředu. Michael a Marcel Marceau byli přátelé přes 20 let. Často se setkávali a občas spolu i vystupovali. Ve škole nás letos navštívil herec Martin Sochor. Je to jediný český absolvent školy Marcela Marceau v Paříži. Povídal nám o svém učiteli, učil nás spoustu praktických věcí. Třeba jak se dává na divadle facka, nebo jak nejlépe chodit ve větrném počasí. Kdo byl tedy Marcel Marceau? Byl to mim, také učitel, malíř, válečný hrdina a moc statečný člověk se srdcem na správném místě. Jo, a měl velký smysl pro humor. Neskazil žádnou legraci a díky němu máme v Kolíně festival Gasparáda.